Nová multifunkční sportovní hala vyroste v areálu sportovního klubu v Ďáblicích. Nejen obyvatelům Prahy 8 tak nabídne širokou nabídku sportovního vyžití. Máme tam navržený multifunkční povrch, který doopravdy světově asi pokrývá všechny možné sporty, to zná od aerobiku, futsalu, florbalu, cvičení, i inline brusle, to zná všechno je možné, nebo bude možné v této hale provozovat. Hala bude mít takzvanou sendvičovou konstrukci, díky které zajistí sportovcům komfort v jakémkoliv ročním období a bude k dispozici nejen veřejnosti, ale také místní základní škole. Prioritou bude mít v dopoledních hodinách škola, která má jednu menší tělocvičnu ještě v prvním patře. Ďáblická hala se začne stavět na přelomu léta a podzimu a je jednou z mnoha investic do sportovní oblasti hlavního města Prahy. Letos se věnujeme i výstavbám nových sportovišť, vzniká USK Hradčany nová gymnastická hala, věnujeme se opravám zimních stadionů, dalších plaveckých stadionů, v Satalicích dojde k kompletní výměně umělého povrchu, fotbalového hřiště i k výměně tenisových kurtů, je to strašné množství. Celkově hlavní město Praha letos investuje do sportu přes 232,5 milionu korun. Pro televizi Praha Jaroslav Šetlík.